Myslíš, že by nás mohl porazit ananas? Ananas? To asi těžko. Ale co kdyby? To se musí ověřit, ale chybí mi soupeř. No, budeš mi muset postačit ty, můj drahý ananasi. Šach. Mat. Kámo. Děkuju vám, dámy a pánové, děkuju vám všem. Bez vás bych to nedokázal. A to, proč jsem tady na prvním místě, znamená jenom jedinou věc. Že ananas je 0. No, každopádně, jak to tak vypadá, tak proti ananaselin to nebude taky žádný problém v tom nejepičtějším ovocným fightu. Takže nezapomeňte bojovat za meloun ještě pořád dál! Wow!